Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře ale znáte jednotlivé díly? O tom se budete moci přesvědčit v kvízech na kanále Cage Dragon. S otázkami na první díl Harry Potter a kámen mudrců jste si poradili většinou dobře, takže věřím, že i dnes se vám bude dařit alespoň tak jako posledně. Pravidla jsou opět jednoduchá. V kvízu se nachází 5 kategorií otázek. Každá zaměřená na jinou věc z příběhu druhého filmu a knihy o Harrym Potterovi. V každé kategorii je pak 5 otázek. 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film, a poslední 5. za 10 bodů, která vychází pouze z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky. Určitě do komentářů napište, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste je připsali. Pokud se vám bude kvíz líbit, nezapomeňte na like a odběr a můžeme se pustit do otázek. Kouzla, zaklínadla a kouzelné schopnosti. Příběh Harryho Pottera se odehrává ve škole čar a kouzel, a tak jsem si říkal, že není vůbec špatný nápad se zaměřit právě jen na tuto problematiku v následujících 5 otázkách. První kouzlo, které je ve filmu vysloveno, použije Hermiona na Příčné ulici. Jakým zaklínadlem opravila Harrymu rozbité brýle? Bylo to kouzlo Oculus Reparo. Možná, že by postačilo jen kouzlo Reparo. To ostatně slouží k opravování věcí obecně. Dáme si i něco jednoduššího. Jak se nazývá očarovaný dopis, který začne křičet na svého příjemce? Takový dostal Ron. Matka mu v něm spílala za zničené auto a celou situaci jejich příletu do školy. Tímto způsobem upravenému dopisu se říká hulák. V Bradavicích byl po útocích na studenty založen soubojnický klub. V něm se proti sobě postavili Harry s Malfoyem. Jakým kouzlem Harry zasáhl Malfoye? Bylo to kouzlo Rictus Sempra. V knize je uvedeno, že by mělo jít o lechtací kouzlo. Ve filmu mělo ale trošku jiný efekt a Harry předtím rovněž obdržel nepříjemný zásah od protivníka. Když Harry poprvé navštívil pracovnu ředitele, zažil obrovský šok. Když se totiž přiblížil k Brumbálovu Fénixovi, pták začal hořet, až z něj zbyl jen prach. Brumbál však později Harry mu vysvětlil, že tohle je Fénixova schopnost a z popela se znova zrodí, což se opravdu stalo. Kromě této úžasné schopnosti dokáže pták ale ještě 2 věci. Jaké to jsou? Dokáže unést neuvěřitelně těžká břemena a jeho slzy mají léčivou moc. O čemž se vlastně Harry sám přesvědčí na konci příběhu. Většinou jako 5. otázku budu volit věci z knih. Tentokrát mi ale přišlo jako dobrý nápad použít zaklínadlo, které se naopak nachází pouze ve filmu. Jaké kouzlo použil Tom Riddle a později i Harry proti pavoukům, lépe řečeno akromantulím? Arania exumai. Upřímně jsem si musel dohledat, jak se to píše, kdybych to psal z hlavy, hodně bych se netrefil. Zlatoslav Lockhart. Tato postava je víceméně ikonická pro druhý díl. Se svým budoucím učitelem obrany proti černé magii se Harry seznámí na Příčné ulici v obchodě s knihami. Vlastně to byla jeho autogramiáda, právě totiž prodával svou novou knihu. Vzpomenete si, jak se jmenoval Lockhartův životopis? Mé kouzelné já. Víc narcistický název asi nejde vymyslet. Zlatoslav Lockhart se vždy představoval velmi honosně, aby bylo hned jasné, jak důležitou osobou je. Vždy proto dával na odiv, že je čestný člen Ligy na obranu proti černé magii a 5násobný vítěz v soutěži o nejkouzelnější úsměv, kterou vyhlašuje týdeník čarodějek. Byl také držitelem Merlinova řádu. Víte, které třídy jeho řád byl? Šlo o Merlinův řád 3. třídy. Řád 2. a 1. třídy má v uvozovkách vyšší hodnotu a všechny jsou udělovány ministerstvem kouzel a mají podobu zlaté plakety se stuhou, která se různí právě podle výše řádu.
Na jedné ze svých hodin si Lockhart připravil pro studenty praktickou ukázku a v kleci přinesl modré okřídlené stvořeníčka, která o několik minut později způsobila v učebně chaos. Jak se tito tvorečkové jmenovali? Byli to kornvolští rarachové. Ještě že nikoho nevyhodili ven oknem. Když Harry úspěšně chytil zlatonku v zápase se Zmiozelem, ukázalo se, že mu očarovaný potlouk zlomil v zápase ruku. Zlatoslav Lockhart se rozhodl ukázat a rozhodl se Harrymu napravit polámané kosti. Ty mu však z ruky odstranil, což mělo nepříjemné následky. Jaké zaklínadlo k tomu použil? Brachium emendo. Harry kvůli tomu musel pít odporný kostirost, aby mu kosti znovu narostly. No musíme si dát i nějakou otázečku čistě z knihy. V základní verzi filmu totiž chybí test, který Lockhart dal svým studentům. Ten se však vůbec netýkal obrany proti černé magii, ale profesora samotného. Test nejlépe zvládla Hermiona, která si vzpomněla i na otázku, kterou nevěděl skoro nikdo. Jaká byla oblíbená barva Zlatoslava Lockharta? Je to světle fialová. Kromě toho však v testu bylo třeba i to, co je Lockhartovým největším snem, nebo kdy má narozeniny. Weasleyovi. Harry se u rodiny svého kamaráda Rona cítil velmi dobře. Byla to obrovská změna oproti Dursleyovým. S většinou obyvatel Doupěte navíc zamířil i do Bradavic, a tak se v třetí sadě otázek zaměříme právě na tuto rudovlasou rodinku. V druhém díle se Harry poprvé setká s Arthurem Weasleym, tedy Ronovým otcem. Ten pracuje na ministerstvu kouzel. Znáte název odboru, na kterém pracuje? Je zaměstnancem odboru zneužívání modlovských výtvorů, nebo chcete-li věcí. Když se Harrymu a Ronovi nepodaří projít přepážkou na nástupiště 9¾, rozhodnou se do Bradavic doletět očarovaným autem, kterým už dříve bratři zachránili Harryho ze zamřížovaného pokoje. Víte, jaké značky bylo toto létající auto? Šlo o značku Ford, konkrétně tedy Ford Anglia, který dříve vlastnila i autorka příběhu J.K. Rowlingová. Ten teda ale samozřejmě nelétal. I když. A dejme si i nějakou snažší otázku. Jak se jmenuje Ronův bratr, který zastával pozici nebelvířského prefekta? Jmenuje se Percy Weasley a o rok později dosáhl i na pozici školního primuse. Ginny Weasleyová se téměř stala obětí deníku Toma Redla. To ona pro něj otevřela tajemnou komnatu a způsobila chaos ve škole. Jak se jí ale deník dostal do rukou? Na Příčné ulici jí ho dal do kotlíku Lucius Malfoy, což bylo součástí jeho velkého plánu, kterým chtěl nejen vyhnat Brumbála ze školy, ale i zničit jejího otce Artura, který právě na ministerstvu vydal zákon na ochranu mudlů. V tomto díle se ukáže, že Ron Weasley má panický strach z pavouků. No a události v zapovězeném lese tomu zrovna nepomohly. V knize se ale píše, jaký je pravý důvod toho, proč se pavouků bojí. Znáte ho? Fred mu proměnil plyšivého medvídka v pavouka, když Ronovi byly pouhé 3 roky. A to proto, že nedopatřením zlomil jeho koště. Tajemná komnata. Podtitul filmu jsem se jako téma rozhodl využít i tentokrát, protože nabízí velkou škálu možností, čemu se v otázkách věnovat. Začneme ale s historií tohoto skrytého místa. Kolik let to bylo od posledního otevření tajemné komnaty? Přesně 50 let, tedy od doby, kdy Lord Voldemort studoval v 5. ročníku v Bradavicích a poprvé ji otevřel. Tajemnou komnatu vytvořil jeden ze zakladatelů Bradavic, který na škole chtěl vyučovat pouze studenty, kteří jsou čistokrevného kouzelnického původu. Určitě víte, jak se jmenoval, a získáte snadných 5 bodů. Poprosím celé jméno. Salazar Zmiozel. Věřím, že tady bodoval snad každý z vás. Bazilišek, který v komnatě přebýval, má nejen jedovaté zuby, ale i vražedný pohled.
Stačí zahlédnout jeho oči a na místě zemřete. Nikdo však baziliškův pohled neviděl přímo. Colin Creevy ho zahlédl přes hledáček fotoaparátu. Justin Finch Fletchley skrze ducha skoro bezhlavého Nika, kterého pohled sice zasáhl, ale nemohl znova umřít. Díky čemu ale přežila školníkova kočka? Paní Norrisová? Viděla odraz ve vodě, která byla ten den po celé chodbě, ve které se objevil i první krvavý nápis na stěně. Při pátrání po Zmiozelovu dědici se Harrymu do rukou dostal deník, díky kterému viděl Harry 50 let starou minulost. Matně v ní mohl zahlédnout i ředitele školy, který v tu dobu bradavice vedl. Jeho jméno zazní ve filmech na jiných místech, ovšem pamatovat byste si ho mohli. Jak se jmenoval? Armando Dippet. Školu vedl poměrně dlouho, na jeho pozici ho později vystřídal Albus Brumbál. Za 10 bodů si opět dáme otázečku z knihy. Když Hermiona pochopila, co je Zmiozelův netvor zač, rozhodla si to jít rychle ověřit do knihovny. Díky tomu pak měla skamenělá Hermiona v ruce lísteček, ze kterého Ron a Harry vyčetli informace o baziliškovi. V knize však Hermiona nebyla proměněna v kámen sama. Jak se jmenovala studentka, kterou rovněž přes zrcátko zasáhl pohled baziliška? Byla to prefektka z Havraspáru, Penelopa Clearwaterová. Ta už v tu dobu byla tajně přítelkyně Percyho, který byl z této zprávy zdrcený. Film. Snad poprvé jsem se na svém kanále rozhodl zařadit do kvízu čistě filmové otázky. Nebudou až tak souviset se samotným dějem, vždyť hned uvidíte, jak to myslím, proto se hned na úvod zeptám, ve kterém roce šel do kin film Harry Potter a tajemná komnata. Film byl do kin uveden v listopadu 2002, a to ve Velké Británii a USA. V Česku se filmu diváci dočkali 12. prosince. Hlavní trojice, Harry, Ron a Hermiona, je samozřejmě dobře známá každému. Pamatujete si stejně dobře jména herců, kteří je stvárnili? Doufám, že budu mít správnou výslovnost, pokud ne, omluvte mě. Jde o Daniela Radcliffa, Emu Watson a Ruperta Grinta. Otázku na herce si dáme ještě jednu. V prvních dvou dílech totiž Albuse Brumbála stvárnil jiný herec než Michael Gambon, který tuto postavu hrál po zbytek série. Jak se tedy původní protagonista ředitele Bradavic jmenoval? Byl to Richard Harris. Zemřel 25. října 2002, tedy ještě před uvedením druhého filmu do kin. Na původním plakátu k filmu, nebo i na obalech VHS a DVD, se nachází čtyři postavy. Harry, Hermiona, Ron a... Dobby. Ten totiž celým příběhem hodně zamával, co si budeme povídat. Poslední otázku dáme trochu zapeklitou. Dokážete odhadnout, jak dlouhá je běžná verze filmu? Máte toleranci 10 minut. Nemluvíme o rozšířených verzích s nepoužitými scénami. V běžně dostupných verzích má film 2 hodiny a 41 minut. Já doufám, že se vám dnešní kvíz líbil. Doufám, že jste poctivě počítali body a pokud ano, můžete si právě podle následující tabulky určit, jakou známku byste dostali, pokud by šlo o test u NKÚ. Doufám, že nikdo z vás nedopadl jako troll. A pokud ano, je to alespoň pro vás motivace se zlepšit a za týden v kvízu dopadnout lépe, protože to se podíváme na třetí film Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Pro tohle video je to ode mě všechno, pokud se vám líbilo, dejte like a odběr a budu moc rád, když se setkáme u dalšího videa na tomto kanále.